se strašně moc líbilo sedět pod pergolou a ozobávat plody, které tam rostou a rovnou je jíst. A my si teď povíme, které rostliny nám to dopřejí. Asi nejznámější je vinná réva. Co si k ní řekneme? Vinná réva je sluncemilná rostlina. Známe ji z dovolených z jižních částí Evropy či z jiných subtropických či tropických oblastí. Proto je důležité dopřát jí maximálně slunečnou polohu. Je nějak náročné se o ní starat, nějaký stříhat? Nebo rovnou můžu jíst ty plody, které mi nabídne? Tak ne vždy vám začne ta rostlina plodit hned první den po výsadbě. Záleží samozřejmě na tom, jak starou rostlinu si pořídíte, ale můžete koupit už i vyvázané, krásné plodící rostliny na treláži. Réva se samozřejmě zastřihává a je důležité, aby měla propustnou půdu s dostatkem živin. Jaké další rostliny můžeme vysadit k pergole? Pokud vám jde o to, aby se nechali ozobávat, tak samozřejmě ten výběr je tam už trošičku zúžený. Záleží také na tom, zda by vám vadily či nevadily trny, protože třeba malinovník nebo klasická ostružina by asi nebyly příjemné. Nicméně existuje i ostružník beztrný, který, myslím si, je docela i hezká rostlina. Kvete krásným bílým květem a zase, když mu dopřejete dostatek vlhka a sluníčka, tak můžete si potom na pergole sklízet beztrné ostružiny. A co dalšího můžeme mít? Pokud sáhneme hned vedle, tak samozřejmě kiwi, které se u nás také nechá v mezidobí bez problémů pěstovat. Skutečně je tady jenom potřeba dávat pozor na to, abyste buď to měli samce a samici, nebo skutečně samosprašnou odrůdu. Ale i jako i ostatních, jako u borůvek nebo spoustě jiných samosprašných rostlin, i tak se doporučuje mít alespoň dvě rostliny, tím se podpoříte násada těch plodů. Je složité, těžké se o kiwi starat? Není, zase potřebuje sluníčko a vodu. A tuhle já znám. O té jsme už jednou točili a já jsem si ji nakonec dokonce i koupila. Ano, je to klanopraška čínská neboli schizandra. Teď taková populární módní rostlina se spoustou vitaminů. Navíc je to teda velmi zdatný lezec, dokáže se dopnout až do 10 metrů výšky, takže pokud potřebujete něco zazelenit, tak vám schisandra poslouží dobře. Má ráda humózní, vlhké půdy a spíše polostí. No tak to jsem jí koupila špatně, protože já ji budu mít na sluníčku. Nemusí to být úplně špatně, schisandra zvládne i sluníčko, pokud jí zabezpečíte dostatek vláhy.